Světové hasičské hry v Sydney skončily přesně před týdnem. Jestli jste sledovali naše každodenní zpravodajství, které přinášel Michal Šafus, náš reportér, přímo ze Sydney, určitě jste zaznamenali velké úspěchy české výpravy. Mluvilo se o TFAčku, mluvilo se o atletice, ale méně se mluvilo o kulturistice, možná o krajovém sportu, ovšem s velkým úspěchem české výpravy. Hlavním protagonistou toho úspěchu byl Radek Málek, dnešní host pořadu Červená Kafka. Radku, jak to, že tak úspěšný kulturista jako ty se dostal k hasičům a jak dlouho jsi u hasičů a kde sloužíš? Tak u hasičů jsem 20 let. Dostal jsem se tam vlastně tak, jak asi každý je normální, že přijde nějakou stopy, nějakou vlastně přípravku dokovou, dělá fyzické testy, psychotesty. A co, takový nábor vlastně. Co rozhodlo, že jsi šel k hasičům? Bavilo tě to nějak třeba ze začátku, byli jsou dobrovolné hasiči nebo náhoda? No, přišel mě takový dobrý nápad. Přišlo ti takový dobrý nápad, tak to je docela zajímavý. 20 let sloužíš tady na centrální stanici? Na centrální stanici v Brně. Mm-hmm. Ty jsi mi říkal na začátku, než jsme se začali bavit, že existuje rozdíl v kulturistice. Můžeš nám v krátkosti vysvětlit ty rozdíly té kulturistiky teďka? No, víceméně jsou tady dvě asociace, IFBIčko a naturální kulturistika. V naturální kulturistice jsme vlastně pod stálým dopingovým dohledem a nesmíme prostě používat žádný anabolika. A tam v té kategorii? V té, to je těžko říct, to nebudu komentovat. Takže ty jsi v té čistý, když to řeknu takhle. Ano. Má kulturistika teďka nějaký jakoby rozvoj třeba, já nevím, na olympiádě nebo má svoje mistrovství světa? Jak teďka si stojí kulturistika? Já vím, že třeba ve spírání byl problém, že tam právě kvůli dopingu to nějak zatrhli a teďka se to zase dostává do toho, jak je to s kulturistikou v dnešní době ve světě? Myslím, že konkrétně kulturistika nemá nic moc, jako, že by nějak... nějaký prosperity, že, nebo... Že by se dostávala na olympiádu, asi to asi nehrozí. Se nechystá. Dá se kulturistikou uživit? V České republice nebo ve světě? Nevím, jak ve světě, tam možná v Americe třeba jo, ale v České republice rozhodně. A kde je teda, která země je, když pomenu Českou republiku, má mistra světa, kde je ten sport jakoby nejvíce rozvinutý ve světě? V Americe? Já si myslím, že asi Amerika. A co třeba Rusové a tyhle, ty měli taky ne v minulosti docela dobrý, nebo no, Bulhaři, nebo tyhle, nebo se to pletu se spíráním? Zase to vyšlo taky dobré, ale nejezdí k nám asi. Asi se jim to nezdá dostatečně dost dobrý ten. A tvůj největší soupeř na těch hasičských hrách, který jsi absolvoval, ty už jsi byl na kolika hrách vlastně hasičských a policejních? Byl jsem na 5 hasičských hrách. Takže už na 5 hasičských hrách a ty jsi mi říkal, že někde v Koreji jsi měl docela silného soupeře, že ti tam, trošku... Tam prostě byli všichni dobří. Tam byli všichni dobří a ty jsi tam zlopat jak? Já jsem dopadl na 4. místě, ale to bylo jenom díky tomu, že vlastně v porotě bylo všech 6 komisarů z korejské strany, takže to nebudu komentovat. Tenhle sport je vlastně víceméně celkově, jo, o rozhodčích. Jako krasobruslení třeba. Jako krasobruslení prostě. Tam jako atlet, nedá se to měřit prostě. Atlet, co si hodí nebo zabije, ne to má, že jo. Jasně, ale jasně. Ale kulturista prostě je před porotou. Je to neměřitelný de facto. Řekni nám teda, jaký byl tvůj úspěch teďka v Sydney pro ty, co nesledovali ten náš seriál, který jsme přinášeli přímo z místa a nesledovali tebe, tak řekni mi, jaký byl tvůj úspěch v Sydney přímo. Tak na světových hasičských hrách v Sydney jsem získal v kulturistice mužů do 180 zlatou medaili, v mužích master taky zlatou medaili a v silovém trojboji také zlaté medaili. Takže hat-trick. Maximum, čeho si mohl dosáhnout de facto? Já si myslím, že asi určitě. Jak dlouho trvá příprava na takový závod, jako je třeba v Sydney, nebo jako je závod nějaký vrchol sezóny? Je to třeba o tom, že se musí připravovat jenom, já nevím, ta hlavní příprava je třeba měsíc předtím, nebo je to další dobu? Na všechny soutěže se připravují v průběhu celého roku. Takže pořád průběžně, kolik máš soutěží těch takových vrcholových do roka, do sezóny? No. Trvá ta sezóna kulturistická jakoby celý rok? Je tam rozdělení na jarní a na podzimní soutěže. Bohužel s tím, že nám vychází tady ty světové hasičské hry, tak mě tam vlastně ještě takový bývá většinou srpen a tohle letos to teda vyšlo na podzim, takže to bylo lepší trošku.
A když to vlastně vychází jak minulý rok na srpen, tak vlastně já jedu celý rok v tahu. Ale minulý rok jsem si vynechal podzim, takže jsem si tak trošku odpočil. Hmm. A řekni nám teda pro ty lidi, kteří vidějí ty velký svaly a ty vypracované těla, jak, z čeho se, co vlastně kulturista musí udělat, aby mohl soutěžit na takovýhle vrcholový úrovni jako ty? No, musí hodně si odříkat od jídla. Takže to o jídle hodně? Totálně musí řadit alkoholické nápoje. To tam proč? Vůbec s tím sportem nejde dohromady. Proč alkohol jakoby... No, protože alkohol víceméně odborává svalovou hmotu. No. Mm-hmm. A prostě je tam hrozně moc cukru a člověk by byl takový... Takže nepiješ, netvárnej. Vůbec nepiješ, tvrdý alkohol vůbec nepiješ? Tvrdý vůbec a když si zajdu za sičama... A pivo je jenťák, ne? Když si jdu za sičama sedno, tak si dám samozřejmě nějaký to pivko, ale víc jak Lídáš tři. Víc jak tři nedám. Takže je to o jídle, k tomu se možná dostaneme teda, nebo určitě se k tomu dostaneme, je to o jídle a předpokládám teda, že to je o cvičení. No, to převážně o cvičení, no. A mají kulturisti teda nějakou jakoby speciální, mají nějaký speciální trénink oproti třeba, zase říkám, nějakých spěračí, anebo dalších jakoby věcí, které se vážou na posilovnu. Máte vy něco jakoby speciální, musíte mít nějaký speciální cviky? No, víceméně my... Každý, já nevím, měsíc a půl asi měníme trénink, aby tělo si vlastně nezvyklo, stereotypní cvičení, aby nebylo, že máme silový tréninky a pak nějaký lehčí rysovací jenom. A ty se musíš vlastně soustředit jakoby na celé tělo, to znamená, že ty musíš makat na všech svalech jakoby na těle. Co se vlastně v té kulturistice vůbec posuzuje za, co všechno se posuzuje, co ty rozečí, na co vlastně koukají a co no, musíš mít perfektně? Víceméně u naturální kulturistiky se hlavně soustředilo, aby bylo tělo souměrné, aby nepřevažovaly třeba z velké nohy nebo obráceně zase, velký hrudníček, malinký nožičky. A posuzují se teda opravdu svaly, který třeba ani člověk možná neví, že je má, ale ty dokážeš trošku vytáhnout, jako by vejš. Právě, že víceméně u té naturální zase kulturistiky, když tak říkám, tak posuzují dokonce i vyrysovanost těch svalů, čili jak je to vlastně naprouškovaný a takhle. Žádný prostě velký brutální objemy, žádný mastodonty tam teoreticky nechceme. Ale posuzují se tam třeba i jakoby ten projev toho kulturisty na tom pódiu? Boduje se tohle? Boduje se projev a vlastně i volná sestava. Volná sestava, to znamená co? Tam musíš jakoby ukázat... Tam se vlastně pozuje do hudby, víceméně takový balet. Takže, takže i tohle musíš jakoby natrénovat? To se cvičí, no. Cvičí se to měsíc, dva měsíce, jak dlouho. Máš nějakýho trenéra? No, když to tak vezmu, tak svou vlastně manželku. A jak tě trénuje? Doma, že musím hrozně nosit těžké nákupy. A vaří ti speciální stravu? Jo. Jo, a to moc ráda není asi, věď? Jako... Ne, stravu si... U vás se bábovka moc nepeče, asi co? Bohužel už ne, už se na ní těším hnedka, jak teď skončím v Americe, tak si hnedka něco dám, samozřejmě už se těším, jak manželka něco napeče. My jsme říkali, že to je o tom jídle, předpokládám, že musíš jíst nějaký speciální přípravky, řekni nám vlastně, co takový kulturista musí všechno sníst, aby měl svaly jako ty, respektive když jde do té posilovny, tak aby to tělo jako se povzbudilo. Jsou to takový povzbuzovače? No víceméně, některý jsou i povzbuzovače, ale víceméně si každý by si, já nechci do nikoho nic toho, ale tak aspoň ten protein nějaký, sacharidák, BCAAčka. Takže, ale abychom to upozornili, jsou to všechno věci, které jsou povolené, jsou to na přírodním... Co se prodává u nás víceméně v obchodech, tak jsou všechny povolené tyhle doplňky. My jsme říkali, že kulturistikou se nedá uživit, ale máš ty třeba nějaký sponzory, který tě nějakým způsobem podporují? Protože jsi říkal, že teďka letíš do Ameriky, jsi hasič, profesionální, to ti živí. Předpokládám, že teda to něco stojí, jako jet někam do Ameriky a podobně, bejt tam, nikdo ti to... Nebo jsou nějaký dotace za to, že třeba si mistr světa dostaneš nějakou finanční cenu od těch organizátorů nebo v nějaký federace? Za to, že jsem mistr světa, ani od federace nic nedostávám, ale zrovna bych chtěl poděkovat sponzorům, firmě H-Sport a Amix, Bison Gym a Poledník, ti mě víceméně teďka zasponzorovali Ameriku. To znamená, že je to vyloženě o sponzorech, ten samotný závod, tím, že vyhraješ, tak prostě nezískáš třeba 10 000 dolarů jako výhru. Bohužel ne. Takhle to tam nefunguje.
My jsme mluvili předtím, než jsme si spolu sedli, o tom, jaká je vlastně základna, který státy nejvíc žijou kulturistikou, nebo kde má největší základnu. Je to ta Amerika? Já si myslím, že Amerika s tím žije nejvíc asi. A tam teďka jedeš, co tam je za závod teda přesně? Je tam závod naturální olympie, což je vlastně vrchol v naturální kulturistice. Tam už nic víš, nemáme. Hmm. Ještě vrátíme se k té Sydney. Byla tam velká konkurence, jak jsi to tam viděl ty? Protože ty jsi vlastně mistr světa, nejenom teda mezi hasičema, jsi nejlepší, ale jsi nejlepší v kulturistice obecně. Jak ty jsi tam hodnotil ty hasiče kulturisty v té Sydney? Tak ve své kategorii jsem hodnotil kluky, jakože byli dobře nachystaní. Bohužel nás tam bylo míň. A co ten Korejec? Korejec byl opět dobře nachystaný, dokonce chtěl ode mě půjčit váleček, protože se člověk si natírá takovou barvou. Jo, mavší, jo, aby vypadal. Jo, abyste vypadali. No, to jsem samozřejmě nepůjčil. Jasně, musel jsem poplatit tu Koreu trošku, jo, že jo? A ne, tak on má jinou barvu. A tam by se míchali barvy, aby byl pak flekat, kdyby se přetíral. No. On se furt dotírá různě, převálečkuje, to je skoro jak natíračka na malbu. Proč je to důležitý, ta barva, jakoby, no, že to vypadá líp? Zvýrazňuje hodně. Hodně se zvýrazňuje vlastně detaily. Mm. To je jak černobílá fotka, že jo? Ale ty musíš, ty když jdeš vlastně na to pódium, ty musíš ty svaly nějakým způsobem jako zaktivovat. Víš, jak to musíš? Jasně, no. Před každým vlastně tom cvičením, než se vyjde na to pódium, tak se člověk jde rozcvičit. To znamená, no, že... Tak čtvrt hodiny až půl hodiny. Mm-hmm. A ono se dřív říkalo, nebo já jsem teda slyšel, teďka laicky možná to zazní a ty to vyvrátíš, já jsem slyšel to, že kulturisti mají ty svaly jakoby na objem, ale že třeba nemají takovou jakoby sílu, že to je vyloženě jenom hnaný v objemově. Předpokládám, že to asi není pravda. Když jsem tě viděl na videu v posilovně, tak... Já si myslím, že to jsou taky keci, no. To znamená, sílu máš. Já si myslím, že snad jo. A děláš mimo kulturistiku tím, že máš ty svaly, tak se dají využít i v jiných sportech, ne? Děláš něco takového jakoby mimo kulturistiku? No. Že bys třeba vesloval, nebo by si spíral, nebo by si házel něčím do dálky? Tak spírám, dělám silový trojboj, že jo. Ano. A víceméně dělám horskou cyklistiku na horském kole teda a vysokou horskou turistiku, takže mám dvakrát vyšláplej Mont Blanc. Myslím, že takže nohy pracují jako makají nohy. Musím omakat. Když máš takovýhle svaly, co na to manželka a ženský, máš asi docela, ženským se líbí svalnatý chlapy, ne? No, myslím, že ne, že to není. Není to tak? Ne, manželka je proti svalům zásadně, ta bych chtěla radši chlapa, který je trochu kulatější, takže se jí líbí, když jsou v objemovce vlastně. Tady ti stáhnutí králíci se vůbec nelíbí, jo, jak jsme my. Takže ti toleruje tvůj sport teda. No, a ty jezdíš docela často jako po soutěžích, takže ti to zabírá k hasičině, ti to zabírá docela se hodně času. Naštěstí vlastně můžu trénovat i na své stanici. Máme svou vlastně posilovnu a vlastně od 16:00 mám dokonce povinnou fyzickou přípravu, aby jsme zvládali. Jasně, takže. A děláš třeba trenéra v ostatním, pomáháš klukům, když chtějí trošku jako mít svaly? Jo, tak jako pomáhám, protože vlastně máme i licenci na trenéra druhého stupně. Mhm. Takže pomáhám. Teďka, když jakoby máš ty úspěchy a ty jsi měl i v minulosti, předpokládám, že zaměstnavatel tě uvolňuje, to znamená hasičský záchranný sbor, jakoby ti vychází vstříc, tomhle nemáš jakoby problém. Trošku jim děláš reklamu, myslím, že trošku víc. No, já si myslím, že... Jsou docela na tebe pyšný. Myslím, že nám jako krajské ředitelství přímo vychází hodně vstříc a podporují nás. Takže za Jihomoravské kraje musím hodně poděkovat krajskému ředitelství. Ještě se tě chci zeptat, mezi kolegama hasičema v České republice máš nějaký jakoby kolegy kulturisty? Nebo si sám? Dělá někdo ještě kulturistiku? No, vím, že dělá nějaký mladší tu kulturistiku, ale neznáme se osobně. V Sydney nebyl. Hmm. Ještě bych se chtěl vrátit k tomu jídlu, jestli můžeme. Dokážeš ty normálně sníst jakýkoliv jídlo, nebo se toho nebojíš, nebo se musíš opravdu hodně hlídat, můžeš třeba prostě do fast foodu, anebo musíš opravdu striktně dodržovat, jakoby ten jídelníček je to hlavní, co? V objemové fázi si hrát, dám vepřové zelo, svíčkovo, cokoliv,
buchty miluju, sladky na sladkém víceméně ulítávám, takže bramborový placky s makem a s povidlím, to je super. Ale bohužel v té dietě ty dva měsíce před soutěží, tohle všechno mě odpadne tím pádem a jsou víceméně na bílkovinách, jakoby na rybí mase, na kuřecí mase, když dobře, tak na nějakým ještě pštrosí mase, ale teď jsem měl zrovna v té, vlastně v té... Pštrosí maso je dobrý, jakoby na co? To je taky bílkovina, no, je tam víc bílkoviny vlastně, než kuřecím. A dá se sehnat u nás pštrosí maso? Je, ale je drahý, takže si ho moc nedopřávám. Ale teď třeba v Sydney jsem si dopřával, protože mě na hranici, když jsme vycházeli, zabavili maso, jsem potřeboval právě hodně masa, abych se mohl připravovat dál na tu Olympii, nejenom. Jo, a nedovolili ti tam teda... Takže mě to zabavili na hranicích, a což bylo taky veselý. A tam jídlo drahý se, docela, že jo, v Sydney? No, je drahý, ale zase jsem si aspoň vychutnal klokaní maso, které je výborný a je tam ještě víc bílkovin, než vlastně tady v těch našich kuřecích. A ty jsi říkal, že jsi teda v té objemové fázi. To znamená, že musíš jakoby nabrat objem a pak ho zúročíš do těch svalů a pak v té úbytkové fázi to máš jako před tím závodem, aby si došel na nějaký kilo, který potřebuje. Víceméně objemová fáze v tom mají, že člověk má v sobě víc cukru a všeho, takže víc energie a zdvíhá i větší váhy. Vlastně tím pádem ten sval vlastně má větší zátěž, takže jakoby roste víc. Jak často si v posilovně vlastně, kolik třeba denně máš nějaký dvoufázový, třífázový trénink? No, teď co v dietě, tak mám dvoufázové, ještě večer půjdu si zatrénovat a jinak normálně mám asi 4x až 5x za týden trénink, ale jenom jednou, třeba zvečer nebo. A připravuješ se teda soustavně prostě během celého roku, je to o tom, že opravdu každý den musíš na sobě pracovat, aby no, si... Každý den. Nemůžeš si dát třeba týden vodac. No, když je člověk nemocný, tak si ho bohužel dát musí. No. Já ti přeju, aby si v té Americe teda dostal na ten nejvyšší vrchol, aby zase bylo o čem psát, že máme nejlepšího hasiče v kulturistice na světě a přeju ti hodně úspěchů v tvém dalším počínání a doufám, že se ještě někdy uvidíme na nějakých závodech. Tak já děkuji a budu se snažit samozřejmě o nejlepší umístění.